3 chyby, proč máme plné šatníky a pořád nic na sebe. První chybou je, že následujeme módní trendy. Samozřejmě si do svého šatníku vždycky můžete módní trend přikoupit, ale důležité je pravidlo 80 a 20. 80% šatníků by mělo být klasické kousky, které nepodléhají času a krásně vám sluší. A těch 20% maximálně by měly být právě módní trendy. Druhou chybou jsou impulzivní nákupy. Pokaždé, když si něco kupujeme, tak bychom měli přesně vědět, s čím to budeme kombinovat a jestli to vůbec potřebujeme. Proto je důležité si své šatníky pravidelně organizovat, zjistit, co nám tam vlastně chybí a pokud i třeba půjdete někam do obchodu a bude se vám něco strašně moc líbit, tak se zkuste zamyslet, jestli máte doma alespoň 3 další věci, se kterými tuto věc zkombinujete. Třetí tip. Nekoukáme na cedulky. Holky, zkuste se někdy zaměřit na to, jaké materiály opravdu nakupujete. Ve vašem oblečení by vám mělo být především dobře. To znamená, složení té látky, z kterého to oblečení je velmi důležité. Zkuste do svého šatníku zařadit více přírodních materiálů, ať je vám v tom opravdu dobře. A pokud byste si i vy chtěli sestavit efektivní šatník na míru, který bude krásně slušet vaší postavě, barvičky vám budou perfektně ladit a hlavně bude slušet vaší duši, tak